roztočil, jsme v klášterních zahradách za dva dny, v pátek 19. června se zde bude konat velká akce, kterou vlastně organizujete vy. O co se bude jednat? Jde o přehlídku dobrovolnických činností, je to takovej vlastně menší veletrh jednotlivých organizací, které spolupracují s dobrovolníkama a nabízejí lidem, kteří se chtějí stát dobrovolníkem, zapojení do činností, které provozují. Každý účastník si bude moct u stánku jednotlivých organizací vyzkoušet jednoduchou a krátkou formou takovouto dobrovolnickou činnost a seznámí se s tím, co taková činnost obnáší. Může se potom rozmyslet a do budoucna se zapojit do dobrovolnických činností, anebo jenom odejde a bude obohacen o tyto informace. To bude probíhat od 9 do 3 hodin odpoledne. Mezi 3 a 5 hodinou potom proběhne projekce cestopisu o cestování stopem po Evropě i mimo ní, který se jmenuje O dobré vůli ve světě. Tento cestopis je, myslím, zajímavý, protože jeho autor cestuje stopem spolu se svým psem a svojí přítelkyní, takže není nouze o kuriózní situace. Po 5. hodině vystoupí pan starosta Petr Řezníček a radní Pardubického kraje pan Pavel Šotola, kteří přivítají účastníky večerních koncertů, které budou probíhat od 17:30 do 23:00 do večera. Vystoupí kapely Věčná žízeň, Country Folk, Leaket, Acoustic Rock, Revival slavné australské kapely Inexis, chrudimská skapanková rodinná záležitost Banda a úžasná MC Kenta, která vynikajícím způsobem stvárňuje žánr reggae, dancehall a další. Co občerstvení? Občerstvení bude po celý den k dispozici, v dopoledních a krátce odpoledních hodinách bude k dispozici jídlo se zdravé výživy prodejny Zdravíčko a po 3. hodině bude otevřeno občerstvení chrudimské besedy, kde bude možné si zakoupit alko, nealko i něco malého k jídlu. Toalety jsou domluvené ve veřejné WC, které je v sousedství klášterních zahrad, kde se akce pořádá. Budou otevřeny od 9 od rána do 11 do večera, kdy akce končí.